Já vás vítám u dalšího našeho týdeníku, dnes speciálně z ateliéru pana malíře Josefa Kremláčka. Dobrý den. Dobrý den. Pan Josef Kremláček je známým třebíčským malířem, jehož vyhlas sahá až za hranice České republiky. Známý je jednak pro své knižní ilustrace, ale též díky volné tvorbě. Pane Kremláčku, já se na úvod zeptám, co vás přivedlo k malířství? No, jako zájem byl o malování a hudbu v mladých letech. No, tak jsem v roce 1951 jsem dělal zkoušky na střední uměleckou školu do Brna a dostal jsem se tam a ta škola trvala 4 roky. A chodil jsem tam na oddělení propagační grafiky, mým profesorem byl pan profesor Bruckner a pan profesor Otakar Zemina. Byla to škola velice dobrá z mého pohledu, neboť tam se naučil řemeslo velmi dobře. No a každý potom absolvent měl nějaké zaměstnání v tehdejší době a takže jsem šel pracovat do propagačního podniku do Pardubic, kde jsem tam pracoval asi rok a půl, no a pak všichni ti mladí lidé tehdy museli nastoupit na vojenskou službu. Tak 2 roky jsem sloužil v Praze, měl jsem to štěstí, v Nerudově ulici byly kasárna, takže jsem měl zase možnost se chodit dívat na výstavy do Národní galerie a do všech výstav, které byly okolí. Jenomže se mně právě zdálo, že přece jenom bych rád ještě nějakým způsobem pokračoval dál, tak mě trvalo několik let, než jsem se dostal na Vysokou školu umělecko-průmyslovou v Praze. Trvalo to velmi dlouho, zkoušky jsem dělal asi 4krát, než se to podařilo, protože tam byli i zahraniční studenti, takže jsme byli v ročníku jenom 2 tehdy. No a tam jsem se dostal do té školy v roce 1964 a ta škola trvala 6 let. Chodil jsem k panu profesorovi Adolfu Hofmeisterovi na oddělení filmové grafiky. Tam jsme dělali takové ukázky filmové a čili i moje státnice potom jako byla asi 10minutová, taková, jmenovala se to Hymna noci. Byla to taková, bych řekl, na báseň jednoho romantika německého na začátku 19. století, Novalise, a k tomu jsem dělal své techniky, čili moje taková práce jednak, a zároveň jsme tam dělali také takovou knižní grafiku, dá se říct. Já jsem za začátku začal dělat takzvaný kreslený humor do Mladého světa a do časopisu, který byl tady velice populární, a redaktoři tam byli pan Haďák, pan Líďák, který měl přezdívku pan Haďák. Takže jsem kreslil, to začínal tehdy tam kreslit známý kreslíř Renčín, Jiránek a tyto lidi. Bylo to v 60. letech. No a tím jsem si vlastně také i přivydělával. Jenže pak došlo k takové době 1968, došlo k normalizaci a některé ty věci, které bych třeba rád dělal, jsem nemohl, takže jsem postupně přešel na ilustrace knih pro děti. Tehdy bylo na vrátnici ve škole, byla takový list nebo taková žádost, že hledají nové ilustrátory pro dětské časopisy Sluníčko a Mateří Douška. Ten časopis tenkrát stál asi korunu, dneska stojí asi 25 korun, takže všechno se mění. Ale začal jsem tam jako kreslit a tím pádem jsem se také dostal k ilustraci knih. Šlo to samozřejmě všechno pomalu, ale naštěstí jsem se také dostal do nakladatelství Artia, které vydávalo knížky do zahraničí. A tam jsem začal dělat velice pěkné knížky z mého pohledu a byla to taková práce, která byla dostatečně tehdy i honorovaná. A dělal jsem třeba knížky, pohádky korejské nebo pohádky z Orientu, sibirské pohádky a tak dále. Čili já jsem mládí měl také rád dějepis a etnografii nebo národopis, takže vlastně tím pádem jsem se také dostal do světa. Takže
No a po roce 1970 jste se každopádně vrátil do Třebíče? Vrátil jsem se do Třebíče, protože jsem se tehdy oženil a neměl jsem jako jinde být, i když jsem chtěl zůstat v Praze kvůli své práci, přece jenom nakladatelé byli většinou v Praze. Na Moravě tehdy byly dvě nakladatelství a to byl Profil a Brněnský blok. Dneska je nepřehršle nakladatelů, nikdo ani neví kolik, ale také většinou také zanikají, protože z knížky dneska, no je to prostě, to by byla jiná otázka zase. A vy jinak teda i z Třebíče pocházíte? Já z Třebíče pocházím, měl jsem tady rodiče také, tak jsem se sem vrátil. Nějakou vzpomínku z dětství na město? No tak jako, abych takhle vlastně kdo mě k tomu přivedl, nebo co, já jsem chodil s tatínkem do kostela vždycky v neděli, no a kolem Vánoc tam byly betlémy a já jsem vždycky se díval, tam jsem seděl u těch betlémů, velký betlém je do dneška je ten ve farním kostele, tady v Třebíči. No a tak jsem se jenom pořád koukal, pořád se bylo na co dívat, takže vlastně takový můj vzor byli ti betlemáři a ten betlém, protože i ti betlemáři v Třebíči každý trošku, když maloval, tak také zároveň si dělal betlém. Zkoušel jste někdy sám betlém? Zkoušel jsem, ale to jsem dělal takový betlém na vysoké škole, ale to byl betlém, který byl tak jako po mně trošičku, protože jsem dělal i tu karikaturu, tak se tam tehdy pan profesor kýbal, říká, co jste to tam dělal taky. Jako, no a dělal jsem třeba takové figurečky, které jsem kolážoval, vystřihoval, takže jsem třeba dělal takového chudáčka bosího s takovou deskou, tam měla napsáno Jezede pokrok, zdraví spasitele třeba. Víte, no prostě taková trošku to byla, byli tam i Spartani a pionýři a všechno, jak tehdejší doba byla, tak jsem takový betlém si udělal. Dovedl jsem si tam mech tehdy, jeden truhlář mě udělal takovou bedinku na to, čili jsem dělal i pozadí, kde byl teda i výbuch atomové pumy. No, snažil jsem se to udělat na tehdejší dobu. Já bych se zeptal ještě k tomu ilustrátorství, jaká je vaše oblíbená technika při tvorbě? No tak moje oblíbená technika v zásadě je to vlastně akvarel. Někdy používám i anilínových barev, které jsou jako výraznější také, ale používám i koláž. Každá knížka vždycky se snažím, aby měla určitou jednotu, jako když ji kolážuji, ano, vystřihuju vlastně z ručičky, hlavičky a tak dále, zastavuju dohromady, tak ta knížka musí mít jednotu a když je to malovaná knížka, tak samozřejmě to dělám spíš tím akvarelem. Pokaždé, když tu knížku děláte nějakou, tak celou přečtete? No tak samozřejmě mnohokrát si to musím přečíst, nejenom letmo, ale dělám si dokonce takový scénářík, takový, kde mám, a taky, protože ten nakladatel musí říct asi, co by tam chtěl, většinou to nenechávají na mě, až jsem dělal pro rakouské nakladatelství 2 knížky někdy v 90. letech a tam řekli, udělejte si knížku, jak chcete velikou a kolik tam chcete ilustrací. Takže to jsem byl velice potěšený, no a myslím, že vyšla docela pěkně a s chutí dělaná. Jinak taky samozřejmě, jestli je to leporello pro malé děti, tak ta práce se dělá trošku jinak, než pro starší děti, třeba 14-15 let. Třeba jsem dělal Robinsona, že jo, tak to už není pro drobné malé dětičky, ale už je to pro takovou dospívající spíš mládež. Takže i ta ilustrace trošičku má ten charakter. Co je poslední kniha, kterou jste dělal? Poslední knížku, zítra právě jedu do Rakouska a takový projekt jsme udělali trošinku s těmi rakouskými, z Dolního Rakouska a budeme tam křtít takovou knížku, která je napůl psaná německy a napůl česky. Text český psala paní Kopcová, tady z Domamile, a no a část je rakouská, takže to je tak poslední práce, kterou jsem dělal. Tou druhou rovinou vaší tvorby je volná malba. My tady v ateliéru teď naproti sobě vidíme 2 díla vytvořená malbou na sklo. Jak takové dílo vzniká? Mě bavilo, nebo se mě líbily takové obrázky na skle, tehdy dělané, ano, ale to byly spíš náboženské motivy.
drobné ti skláři z pohraničí, třeba kde byly sklárny, tak si brali kousky skla a takový lidové obrázky, ale moje náměty jsou jinačí. Technika je zajímavá tím, že a těžká, ale že se musí malovat z druhé strany. Z pozitivu se člověk dívá z jedné strany, ale musí to malovat z druhé strany. Takže ale na tom skle to má takovou trošičku jiný charakter, zářivej, než třeba malba na plátno nebo na dřevo. No jinak námětově samozřejmě mě bavilo vždycky teda i taková to fantazní umění, spíš do toho způsobu fantazního umění. Takže v takových 60. letech jsem se tehdy spojil s takovou skupinou mladých lidí z Brna a založili jsme skupinu Lakost, ano, takovou surrealistickou. No a tehdy došlo k takovému i uvolnění politickému i hospodářskému v těch 60. letech, takže jsme začali spolupracovat a dělat i výstavy do zahraničí a některé ty zahraniční výtvarníky potom zvali sem. Potom po takzvané v době normalizace trošičku to usnulo jako ta věc, ale někteří odešli do zahraničí, ti kamarádi, ale zůstali jsme pořád v kontaktu. No a zase po 89. roce pracujeme dál a děláme výstavy. Dokonce tady máme propůjčenou galerii pod Mohelnem, je mlýn mohelnský a ta galerie se jmenuje Čartův ocas, protože tam je takový základ řeky Jihlavy, který se tak jmenuje, tak potom máme i pojmenovanou tu výstavu. Jsou to mezinárodní výstavy, a takže tady vystavují i třeba z Holandska, no prostě i z Ukrajiny, z různých oblastí světa a my zase třeba vystavujeme, poslední naše výstavy byly v Chile dokonce, Santiagu nebo v Portugalsku. Vy v současnosti vystavujete v Ostravě? Teď. Současná výstava je právě... Co tam je k vidění? Tam je k vidění, námětově se to jmenuje Vůně koridy, to znamená všechno, co se týká Španělska, historie i současnosti. A takže ta výstava byla zahájena minulý týden na Pedagogické fakultě v Ostravě. A jaké další techniky, kromě malby na sklo, používáte při volné malbě? No, tak samozřejmě volej, ale hlavně to dělám, protože mě to velice baví. V poslední léta bych řekl, že právě maluji většinou tyto věci na skle, nebo podmalba na skle se to správně jmenuje. Já děkuji za rozhovor a dovolím si vás pozvat tento víkend do tohoto ateliéru v rámci Dnů otevřených ateliérů. Na viděnou. Děkuji pěkně.